krásně. Dobře, slušně, já nevím, no tak je plno. Čau vlasti, pojď si udělat se mnou rozhovor. No, no. To je moje paní. Dobrý den. Hned jsem u tebe. No, tak já budu, já se dozadu jdu, tam počkám. Zadu, no. Můžeme pokračovat. Výborně, takže nebáste se třeba reakcí toho punkovýho publika, nebo no. Jenom je to trošku jiný? Ne, já se nebojím skoro ničeho, nebo teda vůbec, takže bych se bál reakcí punkovýho publika. Čí to byl vlastně nápad? Vlastně spojit přes desky Visacího zámku a koncert skupiny Buzerant? Jejich kluci nám zavolali, že jsme v podstatě jediná kapela, krom tří sester a podobných takových skupení, kterou oni by tady chtěli vidět, no tak jsme si říkali dobrý, no. Tak já jdu zatopit ve zkušebně, tak jsme zatopili ve zkušebně a udělali jsme pár věcí a jsme tady, no. A co chystá kapela Buzerant do budoucna? No co může tak kapela do budoucna chystat Buzerant? My se teď budeme přebukovat na záchod, uděláme si to hezký, no podíváme se na vysáče a budeme spát, že my teď jako už chodíme brzo spát, jsme zase mohli brzo vstávat. S ptáčkama, za kuropění a je nám dobře, no. Nám píše texty Robert Geisler, náš divadle Nezábradlí, náš grafik, spisovatel, a Jirka Popel ze skupiny Píča nám půjčil toho Bobbyho Browna a Robert Nebřenský napsal nějaký texty pro nás, jako třeba zkušebnu titulní písničku, až my jsme začali hrát jako kapela v představení Blanche a Marie divadla na Zábradlí a s Bertíkem jsme to vlastně založili, tu kapelu. Takže od něj jsou nějaké věci a někdy jsou vložené spontánní. A kde se vůbec Petru Čtvrtíčkovi vzalo takový umění hrát na bicí? Přeci jenom lidi běžní znají Petra Čtvrtíčka spíš jako recesistu, no. Česká soda herce divadla na Zábradlí a najednou ho vidějí za bicím a kapela Buzerant. No já jsem hrál asi v 15 letech s kamarádem ještě Petrem Vinčem. Asi tak hodinu týdně jsme hráli u nás ve sklepě. A já jsem tam nějaký starý amáty takový a pak jsem je prodal, že jsem si myslel, že budu fotograf. Koupil jsem si foťák. A pak jsem zase prodal i ten foťák, šel jsem na vojno. 25 let jsem na to nehrál, ale celou dobu jsem věděl, že mi to jde, že to umím. A poslouchal jsem Jamesa Lasta, poslouchal jsem orchestry a tak nějak jsem si říkal, tohle jako by šlo, to zvládám. No a nakonec jsem zjistil, že to zvládám, takže chci to jenom vědět o tom, co člověk fakt umí a pak si koupit ty bubny a zkusit to a ono to jde. Dobře, tak my budeme psát, ať se kapele Buzerant daří. No to 100% ještě, abyste něco jiného psali. Tak jo, tak díky. Už vždycky díky. Ale už jdou vysáči, bo. Už jdou vysáči. Tak. A nebo záviš ještě možná. Záviš bude až mezi. Mezi, ano. No jasně. Tak jo, děkujeme, Petře. Čau, díky. Díky se hezky, nashledanou.